šup. Ahoj! Dneska jsem tu s Katie Happy. Ahoj. A dneska si asi zazávodíme. No, tak jdeme na to. Jo. OK, jsme spolu, takže pohoda. No, ale nevím, jak mi teď nejde ta Alicia, že? Jsem tam? Alicia! Ne, si děláš prdel. Jo, dobrý. Jedeme? To by to spadlo? Já nevím. Já vidím bílou obrazovku. Aha. Možná se to ještě spraví. Doufejme. Doufejme, no. Ale jsi ve hře, jakože to připojené. Jo? Mhm. A vy už hrajete? Ne, čekáme ještě na jednu holku, se nemůže připojit. Už já už se připojila. Asi na mě. Ne, ty už jsi připojena taky. Ale já Už máme ready. 2, 1 a start. Jo, jsem tu. Jedeme. OK. Jsem tu a jsem poslední. Hustý. Kapusty. Help me, proč jsem hned za tebou? Já jsem vás stihla naštěstí. OK, jsi tu. Rychlost. Eboli. Já zkusím tu super zkratku. Ne. Ují. Sakra. Spadla jsi? Tomu se to nějak povedlo. Tomu červeným. Hej, proč my nejsme první? Tak přemýšlím v hlavě. Co Já nevím, ale já se snažím je předehnat, ale jakože nějak se mi to nedaří. No, ale jsi druhá. Já jim dám blesk. To doufám, že jsem nehodila vedle, že? No, jakože nehodila si vedle, ale oni se střelí. Au. Chudáčku. Hele, Jako dobrý, já se snažím je předhonit. Já mám rychlost. OK. No, ale furt jsem poslední, to nezabírá. Musím tu zkratku jako udělat jako dobře, aby se mi to povedlo. Já toho slona nesnáším. Jsme první? Já mám draka, já to přehodím. Dělej, to zvládnu. Já nechci mít draka. Dělej, já mám bublinu naštěstí. Ne. Jo. Musím jí předhonit. Jo. Přesně tak, mám blesk. A to jsem hodila vedle zrovna. Jsem první. Monem. Bacha, ne. Teď jsem první zas. Oh yeah. Ne. Já ti dám střelu. Smile, to dáš. Nedám. Malem jsem dostala draka. A je to vážně blbý. A teď nevidím. Smile, ty jsi první? Jo. Konečně vyhrajem. Možná. Konečně. Jsi zázrak. Normálně. Já tomu nevěřím. Au. Pojď, dohání tě jeden. Pojď, to dáš. Au, to mi dávaj samý střely. Dala. Ty jsi to dala. Ty jsi zachránkyně týmu a já jsem jako poslední. Díky. Ale dobrý, ale dali jsme to my. Aspoň jsme to dali. Wow, ty jsi vážně super. Ale já se divím, že se to dokázali doběhnout, jakože. No, i když celou dobu točím. OK, mám z nimi mapu? Třeba na džungli, moje oblíbená. Můžeme. A
třeba až ukončíme to natáčení, tak budeme pak ještě trošku mluvit spolu, jakože? Jo, můžeme. Přijat? Na chvíli, protože já potom budu muset ještě jít uklízet, jo, pokoj. Aha, Musím pouklízet ještě. aha, Mamka to dneska chce vysávat. aha. Já nesnáším vysávání. Já taky ne. Já neslyším pak zvuk Alici ty kopítka. Nebavím ty kopítka. Jsi zbát, je super spát. Oh yeah. Hele, nechtěl, aby hodil tady tohohle Kania do lopo, protože on se nějak nepřipojuje. A fok. Já ho zablokuju. Já ho zablokovala. Hele, nějak se tady nechcou dávat fajfky. Až akorát tady tato holka, ona tady psala, že je AFK. Já vím, zkus toho chreba prostě dát pryč, protože já to umím, prostě klikníraním levým a tam je napsané... Ne, dobré, už to dala. Jo, už to dala? Jsme to klikla. Ona byla na záchodě, kdo ví. Kdo ví, kde byla? Kdo ví. Gina na to odpoví. Já nevím. Ty potom půjdeš stříhat to video? OK, ale jako já nevím jak. No, to povídej mi Já taky. Já to... jakože jedině na YouTube stříhat, ale jakože nevím jak, protože jsem to ještě nikdy neskoušela, protože jsem to nepotřebovala. No ano, tak ale prostě nějak to budeš muset jednou zkusit udělat. No, Já taky nemím stříhat, takže... já vím. Život je těžký. Ale hod, musíme se to taky někdy naučit, že? Jo. Tady někdo napsal Ken Irl si Ilu 18? Ptá se tě. No, Někdo no co? si Ilu 18 tam bylo v inventáři. Ale chceš něco? Ne. Já ho nechci. Tak jak jo. Počkej, ne, prosím. Help me. Já budu poslední bez tak. Je nejde předhonit. Ale jde. Ty jsi první, ne? Už ne, nejsem, oni byli první. To je škoda. OK, ale jako chudáčku. Hele, oni ti dali draka. Chudáčku. Ti dali pivku zas. Já umřu. Ne, já tě zachráním. Já jim dám taky draka. Bacha, ale ať ho nechytneš náhodou. Auaj. Ne, já nechci draka. Jo, dobrý, poho. Jsi nahoře, že? Já mám pouta, já nemůžu skrát. Už nemám. Mrchy. Pírko! Já mám pírko! OMG! Já jsem Ne, nejsem. Jsem Ne, já nechci draka. Promiň. Jestli chceš, tak mi ho vrát. Může mi to vrátit, ale nevadí. To dáš, předženeš ho, protože já jsem mu dala radši draka. Já jsem ji raději sestřelila. To jsi nemusela. To jsi musela tady toho odstera. On se portl, to je takovej blbec. On to schválně udělal. Protože jsem chtěla hodit draka. Aha. A já ani nevím, jak se to porte. Jestli to je... Erkem myslím, že to jak se si vrátit dozadu. Nepustí před sebe. Zás budu poslední, že? Na tom týmu. Proč jsem zrovna já nejhorší? Dám se sama sebe. Ne, Michel. Prošťahám na ten led. Je to ledový. Nejsme, ona... To byla náhoda. Jo, ona ale má dobrý. koně.
Ale dala to. Jako je, i když máš špinavýho koně a vypadá jako začátečník, tak je jako docela dobrá. Mhm. Dostali jsem hvězdičku. Dostala zí taky? Kolika? Ne. Ne, myslím, že ne. Jo. A všichni? Jo, vlastně všichni jsme dostali hvězdičku vlastně. No, všichni. Počkej, kolikatku je vlastně ona level, tady toto naše? Ona je 15, ta, co má to základní koně, co je s náma v týmu. Jo? Mhm, ona je 15. Já jsem 19. 24. Ty jsi tady největší. Jo. Já se kouknu i na ty některý červení, jestli tady nás překonali v levelu. Někteří se odpojili, protože neměli šanci. Teď taky nebudou mít šanci. Možná. My, anebo oni. No možná se připojil nějaký expert, kdo ví. OK, tak jdeme na to. Aspoň doufám, že vyhrajeme znova. Ještě to naše musí se připojit, aby jsme mohli odstartovat. Já mám naštěstí moji lišku, ona má zásoby zimní. Flašku piva. Ale divím se, co zdala těm ovcím zeleným. Nevím, nic. Padla ti kousek zelené hřízy. Tohle normálně neděje. Ale jen v tvém světě se to děje. Někdo má dráčka? Já mám night vision. Jo, máš night vision. Wow. Tak tady máš dráčka, bacha, nechyť ho, jo? Jsem ráda, že vyhráváme, no, ale teď ne. Ta Ostaria má nějaký velký level. To chci si jist. Já mám night vision. Pívku tu máš. Ují. On má bublinu. Ona měla už 2krát bublinu. Co? Ona má pořád bublinu. Já vím, to se mi stávalo taky a vůbec se mi nehodila. Padráčka. Ten chlap. Malo jsem ho dostala. Ale ty jsi první, Smile. Ne, jsem. Jsem druhá. Jsi druhá, no. A co je? To je první místo pro mě. Největší nost ever. Promiň, že dostáváš to, ale já jsem to nehodila. Ne, to ne, ty mi to taky stejně nemůžeš trefit, když jsem tvojeho. No já vím, ale ve staré době to bylo trošku jinak. Jo, že jsi to mohla trefit i na své týmy, že? Já jsem to trefovala na své týmy, ať jsem první. Ne. V týmu. Tak co jsem měla dělat? Já jsem první? To ne. Já jsem první? Nebudu první. Už taky nejsem. Au. Máme ještě jedno kolo. Au! Jednoho blbýho modrýho a ten tady stojí a nic nedělá. Ona je asi AFK. Jsem ráda, že jak mi sběrila obrazovka, že jsem se nemusela znova do Alicie online. No, asi nějak tak, jakože. Ne, já nechci. Smile, dohoď ho, ten mi zradil babičku. Moje báby byla chlupatá, oni ty chlupy všechny vytrhá. Tak dostanou pouta, tak to bude mnohem lepší. Má zase druhý night vision, jako vážně. Ty máš smůlu na to night nějak. Jo, mám, ale já je nepřeženu, já je nemůžu předehnat. Já taky ne. Se nedá. To se nedá.
Ta naše tady ávkuje jenom. Chceš něco říct? No. Já ani nevím, že natáčíme, i když furt natáčíme a mluvíme. Já úplně na to zapomínám. Hele, dáme 4 závody, pak ti nechám na to uklízení a pak se budeme volat zase. A budeme hrát prostě samotný, protože v kameře. Ostara mi dávala facky. Tady, dole. Já to vidím. Já ji předženu, já mám 3 šance, no. Já trefovat se mnou, že? A počkej, ona je s náma v týmě už není, to je škoda. Já ji budu trefovat tak hodně, že ji budu fackovat já. Mě taky dává facku, nejsi jediná. Vážně? Jo. Tak musíme se na ní vrhnout a dávat jí samý nejhorší draky na světě. Mhm. Ta. 3, 2, 1, go! No tak start. Ta Ostera je první. Srandu. Tady všichni lagujte. Mně se úplně neseká počítač vůbec. Jak jsem viděla na tvém, ale to je jedno, ten nemusíme rozebíjet. Že jsem zás já čtvrtá, že? Kde je ta mrcha? Jaká mrcha? Jo, mrcha je, ona je vzadu. Za mnou. Ona mi dala dračka. Srandu. Bum, prás, bum. Já ji trefila. Já taky. Jej. Tuhaj, ona mi dá ledy. Já jsem poslední. Bacha je za tebou. Teď před tebou. Vampírko! A ta osmara jakože... No, naše je první, to je dobře. To je dobře, že jsem třetí. Ne, první. Ne, třetí. Já tu mám dračka. Dračka. Jo, jsem dobrá. Já jsem první, oh yeah. Smile, teď jsi ty první. Já vím, já se snažím, aby to nevyhráli oni. Oni. No, jakože já nechci, aby to vyhráli, víš. Aha, prej mi záda, jo, to se první rád. Jo. A pod okovy. Prosím, pojď za mnou, já tady tohle nedám, se tak tady... Prosím, ať to přežiju. Aha, já myslela, že to je... Bacha, ona je za tebou. Ona je ona byla za mnou, víš, jakože měla jsem draka. Ona je strašná. Ona má bez takové blbé. Ona je jako... Bacha! Ona je Uršula. Ale... Bacha, ona ti zkouší předehnat. Ne. Ani náhodou. Zkoušej to! Prosím, ať dostanu. Bacha! Já nemám poklidu. Já jsem dostala úplně něco. Si děláš srandu jako. Ne, prosím, ať to nevyhraje ona. Ne, nevyhraje. Protože teď jsme první. Ale Jo, prosím. Ať to náš vyhraje. Jo. Můj kuň se zranil. OK, jdeme se rozloučit a pak se ještě budeme hrát chvilku Alicia Online. A to potom asi půjdu už. Ať se Anka nezlobí na mě.
koně. To vypadá, že ho by každý den byl. Tak, chlapci, zavážím to. A na to. Ok. Je. Tak si jenom, aha, já nejsem na online, že? Počkej, já si tě, jo, dobře. Jo. A zase tady to bude těžké. Počkej. Ale nebo tam nahoře? Rozloučíme se? Můžeme. To bude dobrý. Doufám, že se tohle konečně povede. Teď mě půjde slyšet, až se to zprovoznilo. Tady nahoře. Tak, počkej, ale musíme takhle. Teď se nám to podařilo. Tak a zatím ahoj. Ahoj. Ahojte všichni ve videu. Čus. Tak já to